Veliký úspěch slavil 14. ročník Ašského divadelního a hudebního festivalu Ašlerky. Ten jeho pořadatelé ze Sdružení Karel Ašler ve dnech od středy 20. do pátku 22. června poprvé přesunuli do prostor bývalého Ašského kulturního centra. To nabízelo větší možnosti než dříve pro Ašlerky typické klubičko. Nemálo diváků si tak pohodlně užívalo neopakovatelnost divadelních představení. Program se zásadnějším způsobem nelišil od předchozích ročníků. Západočeské divadlo, které reprezentoval ze seriálu známý Petr Konáš, Pražské buchty a loutky či divadlo Dno, však svými vystoupeními bavili a o to se jednalo především. Prostor dostali i místní divadelní soubory, které jsou každoročně součástí festivalu. Zvědavost vzbuzoval i dokumentární film mladého ašského filmaře Jaroslava Balíka. Tradičně se konal i žákovský majáles, tematicky zaměřený na filmy a seriály, který svým pochodem na několik minut zastavil dopravu v centru města Aše. Žáci gymnázia si užili i čtvrteční odpolední workshopy, díky kterým se zábavnou formou učili i mimo prostor a doktrínu školy. Mezi nové dílny patřil například televizní workshop, který žákům umožnil v prostorách a s technikou internetové televize mvtv.cz natočit, moderovat, okomentovat a sestříhat vlastní reportáž ze dne otevřených dveří na obvodním oddělení policie České republiky v Aši. Lze jednoznačně prohlásit, že se další ročník oblíbeného festivalu Ašlerky vydařil.